Ahoj. Tak jsem čekal, kdy to přijde a už to přišlo. Přišlo to poměrně brzo. Čekal jsem to později, takže děkuju Barborko, Hermínko, Petržílková. Samozřejmě to pivko na tom plese platí pořád, jo. Jdeme na to. Tak a moje nominace. Chtěl bych nominovat mýho bratrance Donáta Velebnýho, a.k.a. Donatello Crazy Shit. Dál bych chtěl nominovat svého nového spolubydlícího Honzu Jašku a mýho kolegu z práce Filipa Kopejtka, a.k.a. Bolavá noha, ať se ti do kolenou zdraví. Tak čau.